Ahoj všichni, vítám vás na kanále Top Army Shopu a samozřejmě i u dalšího videa. Dneska se nepodíváme na žádný konkrétní produkt, ale budeme tak nějak pokračovat v tom, co jsme už tady započali, tedy v takových radách, jak si správně vybrat určitý oblečení. Máme za sebou bundy, máme za sebou toho spoustu a dneska nás čeká další část oblečení, která je velice důležitá pro zvládání takového počasí, jako je dneska. A kdo si myslí, že to jsou mikiny, tak se to myslí správně. Jdeme na to. Pokud vás tohle video zaujme, samozřejmě nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale také odebírat, aby vám takováhle videa už nikdy neutekla. A pokud by vás zajímaly nějaký další, jako například jak vybrat bundu, boty nebo podobné věci, tak se určitě podívejte dolů do popisku tohoto videa, najdete tam nějaký odkazy a vždycky, když o něčem budu mluvit, tak to budete mít i nahoře v íčku. Co tedy má dělat taková mikina? První vrstva, tedy nějaký termoprádlo, nějaký funkční prádlo, vezme tu tělesnou vlhkost, dostane ji od těla. V tuto chvíli ji předá právě mikině, která musí být schopná ji vzít a samozřejmě předat někam dál, nějakým způsobem z ní naložit, ale taky už nás musí izolovat. To znamená, nemá úplně lehký úkol a jenom správnou volbou mikiny můžeme docílit toho, že ta termoregulace bude fungovat dobře a že nám bude hrozně fajn. Dříve než začneme, rád bych se oprostil od nějakých těch lifestyleových mikin. Tedy mikin, který mají určitý barvy, jsou na nich určitý loga, vlastně nejsou ani funkční, ale mají být hezký k džínům, do společnosti, do práce a tak dále. O takových mikinách tady mluvit nebudeme. Tedy pokud hledáte informace o tom, že tahle mikina je hezčí, protože má hezčí logo a že má hezčí barvu, takže je vlastně lepší, tak bohužel takové informace tady nemáme. Možná někdy takový video bude, ale teďka se chceme soustředit opravdu na tu funkčnost a poradit vám spíš, jak vybrat mikinu do práce, na běh a podobné věci. Takže pokud hledáte takovéhle informace, jste tady správně. Na začátku všeho stojí jedna hlavní otázka, taková matka všech otázek. K čemu budete tu mikinu používat? Vím, že jsem to říkal u bund, vím, že jsem to říkal u bot, nicméně pamatujte, že tohle je hrozně důležitý. Proč? Jinou mikinu budete mít, když například budete dlouho stát venku, v zaměstnání, něco takového, a úplně jinou mikinu budete mít v okamžiku, kdy budete chtít třeba si jít zaběhat, nebo půjdete na nějaký těžký trek, kde bude ta vaše výhřevnost obrovská. Takže na tom je potřeba se taky zauvažovat. Jen mimochodem, měl jsem už takový jeden dotaz. Za mnou to není zelený plátno, ačkoliv to tak občas někdy vypadá, protože to světlo se tady se mnou tak nějak hraje a je to opravdu krajina, jo? Takže nebojte. Takže jsme si řekli, k čemu mikinu potřebujeme. Nastává druhý okamžik, který vždycky budete řešit. To je samozřejmě materiál. Celkem si ty materiály můžeme rozložit na dvě základní skupiny. Umělý vlákna a přírodní vlákna. Tedy umělý vlákna, nejčastěji polyester ve formě flísu, samozřejmě největší zpracovatel a výrobce flísu je společnost Polartec, která používá různé technologie a různé zpracování těch vláken, s čímž z toho nakonec vyleze vlastně úplně jiný materiál. A my začneme právě u z těch syntetických vláken. Nejčastěji samozřejmě se jedná o fleece. Fleece všichni znáte, je to starý dobrý matroš, který tady s námi už spoustu let, ale stále funguje a myslím si, že tady ještě spoustu let bude. I fleece se dá rozdělit na dvě základní skupiny, nebo takový rodiny, takový zástupce. Je to klasický fleece, takový ten huňatý, který je například použitý na Patriotce nebo na Perseusovi od Pentagonu a podobných mikinách. Potom tady máme trošičku jiný fleece. Nicméně, nejdřív zpátky k tomu základnímu. Je to bomba matroš, zpravidla bývá v nějakých těžších gramážích, to znamená, ta váha toho materiálu je třeba 240 i 300, 320 gramů, což je opravdu velký takový ten hutný načechraný materiál. Nicméně všechno dobrý je i taky občas k něčemu špatný a pokud máte takovýhle materiál, tak se může stát, že vás bude nějakým způsobem omezovat v pohybu. To znamená, že takovýhle mikiny jsou super na izolaci, na zahřátí, ale pokud hledáte mikinu spíše na nějaký pohyb, když půjdete někde po feratách, budete někde zdolávat nějaký větší trasy nebo na běh, tak se už tady ty mikiny tolik nehodějí. Obecně ty umělý vlákna jsou skvělý v tom, že rychle schnou, dokážou izolovat, i když jsou navlhlí, zároveň jsou poměrně lehký a bývají taky cenově dostupní. To jsou takový základní rysy. V čem nejsou dobrý, může být například zadržování pachu a tak dál. Pojďme přeskočit na druhou část těch umělých vláken, na druhou část vlastně toho flísu, což je takový technický flís. Opět tady máme nejčastější zástupce Polartec, můžeme si zmínit materiál jako například Powerstretch, což je úplně úžasný materiál. Momentálně mám na sobě mikinu Serac od společnosti Tillac, bomba mikina, opravdu vyrobená z toho materiálu, který je skvělej, za chvíličku si k němu něco povíme.
Nicméně, technický fleece jako takovej je mnohem vhodnější pro nějaký náročnější trasy, pro nějaký náročnější využití, naběh a na podobné věci. Proč? Má lepší funkčnost, je zpravidla elastický, jelikož klasický fleece není elastický a třeba ten power stretch je elastický ve všech 4 směrech, což je opravdu super. Tedy v okamžiku, když už chcete něco aktivnějšího, je vždycky lepší šáhnout po takovým nějakým power stretchi, nebo například teďka se objevuje materiál, který se jmenuje Polartec Alpha, což je bomba matroš dělaný pro americkou armádu. Určitě se o něm něco přečtěte, nebo vám potom třeba natočím nějaký krátký video o těch materiálech, nechcete nás tím úplně zasekat, protože už tak to video bude poměrně dlouhý. Druhá skupina materiálů, jak jsem říkal, jsou přírodní vlákna. Zde je na 90, možná i 99% merino vlna. Super matroš je velice schopný, co se týče izolace, to znamená, pokud dáte něco, co bude skvěle izolovat, merino je možná ta správná volba. Zároveň nezadržuje tělesné pachy, což je bomba, a dokáže přijmout až 30% vlhkosti svojí váhy bez toho, aniž byste cítili, že nějakým způsobem navlhlej. To je úplně parádní, když máte třeba na zádech batoh a zkrátka se pod tím batohem potíte víc než na zbytku těla, tak merino se s tím dokáže pomoct. Samozřejmě má i svoje mínusy, což bývá vyšší cena, vyšší hmotnost na nějakou tu gramáž a zároveň poměrně pomalu schne, ale to jsou všechno takový, řeknu to, mínusy, který rádi odpustíte všem těm materiálům, jelikož ve výsledku jsou všechny ty materiály úplně parádní. Nevím, jestli jste to úplně zaregistrovali, nicméně před chvilkou nám tady zazněl termín hmotnost materiálu. Co to přesně znamená? Není to o tom, že bychom si řekli, že tato mikina váží 1,5 kg, je to spíš o tom, že si řekneme, kolik přesně váží metr čtverečný z toho materiálu. Udává se to v gramech na metr čtverečný, to znamená například mikina vyrobená z klasického flíse, která bude opravdu hodně zaizolovaná, může mít váhu 290 gramů na metr čtverečný, což je poměrně dost. Díky těm číslům si můžeme říct, k čemu bude ta mikina nejvíce vhodná. Celkem se to můžeme rozřadit na 3 základní skupiny. První skupina jsou opravdu takový technický mikiny, které mají kolem 150 gramů na metr čtverečný. Ty se úplně skvěle hodí, když půjdete opravdu někam ven a budete tam mít velký výdej a potřebujete, aby ta mikina izolovala, zároveň větrala, tak vždycky šáhnete spíš po té technické mikině, takový tý lehčí. Druhou skupinou jsou takový střední mikiny. A už se bavíme o takových opravdu hutnějších mikinách, které zpravidla jsou dělané na to, aby dobře izolovaly, ale stále nás nemusí úplně tolik omezovat v tom pohybu a můžou se hodit pro nějaký náročnější trasy. Poslední skupinou jsou hodně načechraný, hodně tlustý mikiny z toho flíse, které jsou dělané opravdu na to, aby vás udrželi v teple, když budete díl stát a krásně podporují potom tu ideologii toho vrstvení. Mimochodem, vrstvení máte zpracované nahoře v íčku, takže se můžete podívat, o čem tady vlastně mluvím. Nicméně, takovýhle mikiny jsou opravdu velice silný, zároveň často nás už můžou omezovat v pohybu, což u nějakých aktivit může být nepříjemný. Takže přátelé, tímhle jsme si prošli takový základní informace, takový základní parametry, s kterými se můžete setkat v okamžiku, kdy budete vybírat mikinu. Nyní nás čeká něco trošku jiného, je to takových několik bodů, který bych vám tady chtěl říct, budou rychle za sebou, tak si sedněte, dejte si pozor na to, co teďka budu říkat. Jsou to takové rady a zároveň takové doporučení, které jsem pochytil a na které je určitě potřeba si dát pozor. Za prvé, mikina potřebujete samozřejmě, aby izolovala. Nicméně potřebujete taky, abyste to teplotní klima si mohli nějakým způsobem redukovat i na druhou stranu. To znamená, když vám v ní bude opravdu velký teplo, potřebujete nějak to teplo vyvětrat. Tady přichází na řadu například odvětrávání v podpaží, což je úplně super varianta, ale taky si můžeme bavit o dvoucestném zipu, který může mít ze spoda druhý jezdec, jenom si ho otevřete, můžete si trošku vyvětrat toho tepla a tak si zredukovat to teplotní klima, abyste se v tom zbytečně nepotili, protože mi věřte, že i když budete mít vrstvení zvládnutý na jedničku, tak stejně můžou nastat situace, kdy bude velký vlhko a vy budete funět do prudkého kopce a stejně se můžete spotit. Za druhé, dejte si pozor na zip. Zip vás může zradit, proto je lepší se držet zlatého standardu, jako je například YKK. V okamžiku, kdy bude ještě podpořený Lego z druhé strany, tak aby vlastně dokázal podpořit ten teplotní komfort, tu neprofoukavost a podobné věci, tak nemůžete udělat chybu a určitě to je jenom dobře. Jak jsem říkal před chvilkou, může mít i druhý jezdec. Vždycky si zkontrolujte, že ten zip je schopný fungovat bez toho, aniž by se někde chytnul do nějaké části té mikiny. Nahoře potom, když zapnete tu mikinu až ke krku, jezdec by se měl schovat do chingardu, abyste si nikdy neschřípli jak vousy, tak kůži. Za třetí, nezapomeňte na dobrý vysoký límec. Potřebujete se v tom zkrátka schovat, zapnout si to až ke krku, trošičku zredukovat ten výdej, který ten krk má, jelikož je v něm spousta krve a krk je právě takový rizikový místo. Za čtvrté, střih volte tak akorát, nesmí to být moc volný, jinak tam budete mít opravdu spoustu vzduchových bublin, který musíte vyhřát, a zároveň to nesmí být ani moc upnutý, aby vás to omezovalo v tom pohybu. A když už budete řešit konstrukci, tak za pátý dejte pozor na kapucu. Kapuca je super věc, ale u nějakých použití, v nějakých případech vás může omezovat. Budete na sobě mít například bundu, batoh a ta kapuce vám vzadu může vadit, takže vždycky myslíte na to, jestli tu kapucu dokážete využít.
To samé je za 6. a je to dílka rukávu. Rukávy se samozřejmě nesmí stahovat dozadu k tělu, ta bunda na vás musí sedět jako přišitá, nicméně některé mikiny mají takový ty otvory na palce. To je super, ale zase zvažte, jestli se vám to hodí, jelikož například někomu to může vadit při použití rukavic nebo při použití nějaký techničtější bundy, která bude mít taky tyhle otvory, takže vždycky to je na zvážení. To mě dostává k nějakým izolačním vlastnostem té bundy. Nebavím se o materiálu, ale spíš o nějakých doplňkách. Úplně super je, abyste měli manžety na koncích rukávů. Manžety jsou hrozně důležitý a dokážou nám vlastně stáhnout tu mikinu a díky tomu se nemusíte bát, že by vám tam utíkalo teplo. Spodní lem by měl být opatřený gumou. Stejně tak si můžeme zmínit například i zapínání. Kdy máme zapínání od krku vlastně třeba až do půlky nebo do 2/3 a zároveň to zapínání může být pěkně od zora až dolů. Takovéhle konstrukční věci jsou potom už opravdu na tom použití, kdy takový ty klasický pullovery, který si navlíkáte přes hlavu, mají samozřejmě trošičku jiný účel, než takový ty, který se zapínají vlastně úplně celý. Samozřejmě ty celý usnadňují oblíkání, slíkání, zároveň můžou mít i nějaký konstrukční prvky, jako je právě ten druhý jezdec ze spoda, což samozřejmě potom přispívá té celé funkčnosti. Takže přátelé, tím jsme si vlastně tak nějak shrnuli veškeré věci ohledně těch mikin, které jsem vám chtěl říct. A teď bych se chtěl věnovat už něčemu trošičku exaktnějšímu, což je samozřejmě určitá aktivita a co se vlastně k ní hodí za mikinu. Nebudu to rozvádět úplně do hloubky, časem vám potom připravím videa na každou tu konkrétní kategorii, nicméně pojďme si říct nějaký základy. Jelikož jsme tady na stránkách našeho shopu, tak samozřejmě takovou první kategorií budou mikiny, které jsou takový napůl profesní, zároveň na paintball, airsoft, zkrátka vyzařují takovou tu správnou military energii. Budou to mikiny nejspíš od společnosti Helicontex nebo od Pentagonu, můžeme si říct například Patriotku nebo Perseus a takovýhle mikiny, jsou to úplně skvělé věci, jsou vyrobený přesně jak jsem říkal na začátku, z takového toho hutného flísu. Jak říkám, jsou to takový ty konstrukčně velký mikiny, které mají například i velcro panely, mají spoustu kapes, mají manžety vlastně na koncích rukávů a podobné věci. Samozřejmě jsou to úplně super části oblečení, které můžete nosit jak na klasický vycházky někde venku po městě, tak i na nějaký sport. Nicméně pamatujte, že takovýhle mikiny nás budou zpravidla maličko omezovat v tom pohybu, což u nějakých složitějších treků nemusí být úplně příjemný. Na druhém místě si můžeme zmínit mikiny, které jsou pro takový každodenní nošení. Samozřejmě sem patří i ty lifestyleové, které jsem říkal už na začátku, ale můžeme tady mít i jakoukoliv další mikinu, kterou vlastně najdeme ve všech kategoriích, protože samozřejmě to, co je dobrý pro turistiku, tak si můžu vzít i jen tak na sebe a jen tak si to ponosit trošku po městě, vzít s tím do práce a tak dál. Samozřejmě potom záleží nějaký izolaci, jelikož v nějaký slabý technický mikině nechcete čekat půl hodiny na autobus, když je venku -20, že jo. Další skupinou jsou mikiny pro takový ten aktivnější pohyb. To znamená, opravdu jdete někde líst feraty, budete zkrátka někde, kde je sice chladno, nicméně vykonáváte tolik pohybu, že to tělo prostě vaří, že vám dodává spoustu toho tepla, který vy potřebujete odventilovat ven. Samozřejmě tady se bude hodně hodnotit prodyšnost, ale i konstrukce té mikiny. Doporučuji zaměřit se na ten technický fleece, tedy power stretch a podobné materiály, které jsou elastický a budou se krásně hýbat s váma. Pokud budete hledat mikinu například na běhání, tak je super, aby měla nějakou základní ochranu například z Pertexu, který potom zase zamezí trošku tomu materiálu, aby profouknul. U výběru takovýhle mikiny si dávajte pozor především na tu volnost pohybu. Opravdu vás to nesmí nikde limitovat, musíte se v tom cítit úplně volně, úplně free. Zároveň je super, když to má elastický manžety na koncích rukávů s takovou tou dírkou, kde se jenom provlečete palce, to je úplně paráda, když chodíte běhat. Nějaká ta kapuce neuškodí, ale zvažte, jestli pro ten váš účel je to nejlepší, co můžete mít. Další kategorie je taková trošku větší. Jedná se totiž o aktivity, kde nebudete spalovat tolik kalorií. To znamená, nebudete si tolik vytápět sami sebe to vaše teplotní klima. V tomhle případě se rozhodně hodí zamyslet se nad mikinou, která bude mít vyšší hmotnost. Opravdu takový ty hutný mikiny, které jsou schopný díky tomu materiálu udržet to vaše tělesné teplo pěkně u těla. Takový se můžou hodit do nějakých trošičku mrazivějších podmínek nebo například do situací, kdy nebudete se moc hýbat a jak jsem říkal, nebudete vlastně moc topit a tak potřebujete to teplo co nejvíc udržet u sebe. Samozřejmě to, že se jedná o velký hutný mikiny, neznamená, že musí být taky netvárný, že nemusí přinášet nic navíc. Proto se dávejte pozor na to, aby bylo všechno tak, jak má. Elastický spodní lem, prodloužená zádová část, takový ten zádový dílec dolů, jelikož to je super, když se vohnete, kleknete si, furt vám to kryje ty záda, takže paráda. Zároveň samozřejmě dostatečně vysoký a odolný límec, ideálně s tím chingardem, vytráním v podpaží a tak dál. Podívejte se na konkrétní nabídku těch produktů, každá ta kategorie, kterou jsem teďka tady vyjmenoval, tak má samozřejmě i svoje produkty.
produkty, které jsou přiřazený u nás na stránkách. No, vážení přátelé, a s těmito informacemi se s váma pro dnešek loučím. Já bych vám rád poděkoval za pozornost. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě ho lajkněte, sdílejte, ale taky nás odebírejte a nezapomeňte se podívat na zbytek videí se zimní tematikou, kdy si povídáme o tom, jak vybrat bundu, boty a další věci, které se vám při vašich trekách a při vašich aktivitách venku můžou hodit. Jménem našeho týmu vám moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a budu se na vás těšit někdy příště. Takže ahoj!